Evropská unie vyzvala obě strany k urychlenému vyřešení sporu. Jeho důsledky by totiž mohla pocítit i západní Evropa, do které přes Ukrajinu proudí celá pětina spotřebovávaného plynu. Ruská energetická společnost Gazprom tvrdí, že se úplně zastavila dodávky pro Ukrajinu. Plyn určený pro Evropu, ale prý potrubí nadále proudí. Gazprom podle svého tvrzení naplno otevře kohouty až ve chvíli, kdy ukrajinští představitelé podepíší s ruskými protějšky dohodu o nových cenách na rok 2009. Na ní se dosud obě strany nebyly schopné shodnout. Gazprom také trvá na tom, že mu ukrajinská státní společnost Naftogaz musí uhradit dluh ve výši více než 2 miliard dolarů. Ukrajina ale tvrdí, že všechny peníze už v minulých dnech do Ruska poslala. K okamžitému návratu za jednací stůl vyzvala představitele obou států Evropská unie. Ta se obává, že by se mohl opakovat scénář z roku 2006, kdy se kvůli obdobnému sporu Moskvy s Kyjevem muselo vyrovnávat s nedostatkem plynu hned několik evropských zemí. Lenka Kabrhalová, Český rozhlas, Moskva. Pražským policistům zemřel po nočním zatýkání kapsář v autě. Podle policie muž kladl aktivní odpor a tak policisté použili donucovací prostředky. Pokračuje tisková mluvčí pražské policie Eva Muklíková. On ale ve svých útocích nepřestával, policisty fyzicky napadal a kopal do služebního vozu. Potom mu byla přiložena služební pouta a byl eskortován na služebnu. Z důvodu